Takže ahoj, já jsem Nixia, já vás vítám u dalšího videa, dneska to bude opět naše stavěcí domečková challenge a jsem tady společně s Arctim. Jep, takže čus. A dneska vlastně to nebude takové stejné jako minule, dneska vlastně půjde o to, že to bude trošičku jináčí, protože tady jak si můžete povšimnout, tak tu stěnu máme z bílých bloků a hnědých. Hnědé značí Noče a bílé značí Herobrine. To znamená, že my tady vylosujeme blok, a tomu, komu padne hnědý, tak bude stavět Nočův dům a tomu, komu padne bílý, tak bude stavět dům Herobrine. Tak, jsi připraven? Ano, můžu. Jo, tak losuj. OK, takže ty máš Noče. Takže zdá se, že já mám teda toho Herobrine a my teďka můžeme jít rovnou na to. Jinak můžeme se teda podívat, jak vypadají. Aby jsme třeba věděli, jak je postavit, jo, takže tak. Tak jo, a našich 10 minut začíná právě teď. Tak, už nám začal odpočet, takže já si musím zvolit nějaké bloky. Takže samozřejmě bych začal asi tím, že si vezmeme tady nějakou tu terakotu a já začnu teda tady. A samozřejmě to musí být formou domu, takže by tady teoreticky měl být nějaký prostor, takže bych to udělal spíš takhle. Jinak nebude se tolik hodnotit jakoby ten vnitřní prostor, ale spíš jakože ten vnější. Tak, jak jsi na tom? Víš, co máš stavět? Co? No, zatím jakože jo. Jo? Zatím se ti daří? Ok. Tak. Nevím vůbec, jak tam dělat vysoké, ale možná zatím nevíte, co přesně stavím, ale snad to brzo pochopíte. Doufám, že nás nenapadlo to stejné. Co? Je. A tak i tak to bude mít jiné, že jo? Protože... Já budu mít Herobrine a ty budeš mít toho Noče. Jinak pochybuji, že tu je někdo z vás, kdo neví, co to je. Každopádně Noč je zakladatel Minecraftu. Jeho postavu stavět a Herobrine. Herobrine asi všichni znáte. O tom se možná mluví ještě víc než o Nočovi, takže předpokládám, že o tom víte. No každopádně já musím sehnat co nejlepší blok, takže to bude možná trošku problém. Tak, že bych použil třeba tenhle. No, není to úplně nejpřesnější barva, ale vypadá to celkem dobře, takže proč ne? Tak. Už tady něco malinko mám. Ok. Ještě je to docela, já to jakože docela v pohodě stíhám, že jo, máme 2 minuty za náma, takže to je v pohodě, si myslím, zatím. Nevím teda, jak u tebe, ale mě je to celkem dost v pohodě. Tak, každopádně nevím, jak vysoké to mám tady udělat. Teďka už je to docela dost vysoké, že možná už aj uvidíš. Co já stavím? Každopádně snad ne úplně. Tak. Samozřejmě vy klasicky v komentářích můžete hodnotit, kdo z nás to na konci měl lepší, že jo? Já mám kvéčko, ach, to mě tak zdrželo. Tak. Jinak, kdybych chtěl slyšet nějak špatně, nemám moc hlas. Takže ale sice jo, ale pořád to není úplně ono. Počkej, takže tak. Tak počkej, toho trošku musím zmenšit. Tyjo, mě trošku docela failím, protože teď se dostávám k té důležitější části a ta je podle mě dost těžká, takže... Že nevím, jestli to úplně zvládnu. Tak, zkusím nějak takhle. Tak. No, zatím to vypadá docela divně. Že nevím, jestli to vyhraju, ale budu v to doufat, no. Jak se daří tobě? Ale zatím celkem OK. Okay. Tak, uděláme samozřejmě druhou ruku. Čímž já samozřejmě trochu prozrazuju, že jo, ale tak... On stejně už teď nebude mít tolik času na to, aby to kopčil přesně podle mě. A i tak to bude jiné, že jo. Tak. OK, OK. Máme ještě pořád dost času, takže v pohodě. Já to stavím to docela rychle, takže... No já ani tak ne, hele.
Ne, to by toho zbývá ještě hodně, jo. Jakože celkem. Jo, jakože nemám vůbec interiér, jo. Já zatím stavím jenom. Ty taky ne? Nebo ty máš? Nemám, ne. Tak. Já teďka nemůžu říct, co stavím, že jo, aby mu nějak neokopčil, ale tak samozřejmě vy vidíte, co stavím, že jo, takže v pohodě. Tak, teďka přichází ta docela těžší část, jelikož já přesně nevím, jak ono to má vypadat. Každopádně snad se mi to povede nejpodobněji. Jinak důležité podotknout, že já to teďka dělám bez obrázku, takže je tam možná... Já s obrázkem, protože já vůbec netuším, jako upřímně jsem se inspiroval úplně mega moc. Je. Tak. A... Tak, jak to dáme? Takže tady potřebujeme teďka nějak vyladit tohle nejdůležitější část. Nebo vlastně tak. No, myslím, že to docela tak i vypadá. To ještě doladíme, že jo, protože ta hlava vypadala docela rozdivně. OK, ale myslím, že se to trošičku se to podobá, což je určitě super. Že aspoň jako trochu to máme podobné, protože neby to bylo dost špatný. Už to má asi viděl, co? Trošku. Bylo to gigantní. Jo no, to jsme ty trošku neodhadli, tu velikost těch stěn. Každopádně to úplně nevadí. Tak. Já to tady dostavím trošku teda. Jak dlouho ještě máme? Ještě je to v pohodě, ještě máme 6 minut 21 nám uběhlo. Takže ještě máme dost dlouho. Jakože na to, že já teprve stavím teď, no ty víš co, nebudu to říkat, aby nemohli napsat do komentářů, že to rozrazuju. Tak. Jinak, když to tak vezmeš, tak to je celkem vyrovnaně, protože my jsme natáčeli vlastně dva díly téhle z té série a v prvním jsem jakoby vyhrál já a v tom druhém ty, takže teďka uvidíme, jak se nám to vydaří. Že celkem to bylo vlastně bylo vyrovnané. Jo, yeah, právě že bylo, no. Hlava. Jak si na to? Já už to docela budu mít. Jako kromě interiéru samozřejmě. Tak. A něco teda dám dovnitř aspoň. Aby to vypadalo tak nějak dobře. Tak. Tak, aspoň takhle jednoduchý stoleček bych tady dal, že jo? Aby to nevypadalo tak špatně. Tak, počkat, teďka ještě potřebuju jednu věc. Já to teda nebudu říkat, ale vy to vidíte všechno, co já tady dělám, že jo, na obrazovce. A no a teda máme 7 minut 54 vteřin, takže za chvilku už je konec. Ježiši, to musím si pospíšit, tady nemám vůbec. Ne? Ne? To, co jsi tam tak dlouho dělal? Aspoň to snad bude vypadat dobře, když jsi na tom dal tak záležet. Tak. To doufám, ale to doufám. OK. Tak, co dáme tady? Já nevím, co bych tady dal. Každopádně nevím, co je tak pro Herobrine typické. Vím, co je pro Noče typické. Každopádně nevím, co je pro Herobrine, ale tak mohli bychom tady dát jakože... Takový sklad, že jo. To si myslím, že je docela dobrý a samozřejmě bych tady ještě udělal podlahu, aby to nevypadalo tak odfláknutě. Tak, to by taky nebyl úplně špatný nápad. Tak co? Už se blížíš ke konci? Daleka. Ještě ne, jo.
No každopádně možná to nestihneš, protože 9 minut za náma, minuta do konce, tak nevím, no. Tak, co abych tady ještě dodělal? Mně teďka napadla jedna docela zajímavá věc, kterou asi možná nestihnu. Ježiši Kriste, mě selhal Space. Jak ti mohl selhat? Snad většina z vás poznala, co to je. Ne, není to to, co si myslíte na první pohled, je to něco trochu jiného, že jo? Možná někteří z vás ví, co to je. Každopádně vypadá to ještě jako něco jiného, ale tak snad to bude dobrý, no. OK, takže tady bych to nějak tak měl. Jo, to bych tak nechal, dobrý. OK, 10 minut za náma. Jo, já se zabiju. OK, tak jdem si to prohlídnout navzájem. Tak já se podívám na to tvoje. Já se zabiju. OK, takže tady máme nedokončenou hlavu. Každopádně docela se to podobá Nočovi, každopádně nevím, proč to máš takhle jakože... Počkej, ty mě pojedi to. Proč to máš takhle vepředu ty vousy, jakoby? Jo, no já jsem to chtěl. Já celé takhle. Mně nevyšel čas. Aha, OK. Každopádně tady teďka máte fotku, jak vypadá ten Nočův skin a můžete porovnat, jestli se to teda aspoň trochu podobá. Takže, no dobré, tak a už to nechej. OK, takže takhle, myslím, že se to docela podobá Nočovi. Já teda, lidi, co to znají toho Noče, co ví, jak vypadá ten jeho skin, tak určitě poznali, že tohle je Noč, no. Každopádně nedopadlo to určitě úplně nejhůře, interiéra, která se koukám, nemáš ani dveře. A nemáš vůbec interiér, což je podle mě docela mínus, no. Můžeš se podívat teda na moje? Kecáš, mám tam dveře. Nemáš. Ale mám, po co podívat. Teď se tam dodal, OK. Ale interiér teda moc není. Každopádně dal by se udělat, teďka můžeš jít se podívat na moje. Já jsem toho teda stihla asi více. Pojď se podívat. Ty ho máš taky menší. Jo, ale tak nemusel se stavit úplně největšího. To chápu, no. Jo. Super interiér. Mimochodem, ten žebříček tam úplně ladí, jo? OK, tady máme nějaký sklad a samozřejmě se ještě můžeš podívat, že do ruky jsem mu dal jednu věc, vypadá to jako dvě věci. Je to teda meč, ale může to vypadat ještě jako něco jiného. OK. Každopádně, tohle by bylo z tohoto videa teda už asi všechno. Co děláš? OK, tohle by bylo teda z tohle videa všechno, můžete teda psát do komentářů, co se více povedlo. Já už to nebudu nějak prodlužovat a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Pokud se vám to video líbilo, určitě nezapomeňte zanechat like, můžete sdílet mezi kamarády. A uvidíme se u nějakého dalšího videa, zatím čau! Čau!